Milan 1-0. Alexander Zich bohužel nedal, takže stav 1-1. Domácí srovnali na 2-2. Takže srovnáno, po čtvrté sérii Daniel Ajman z Dobrušky branku nestřelil. Takže 4-3 pro domácí. A je opět srovnáno 4-4. Zkušenosti byly prodány, vedeme 5-4. No a máme Vltavy, Vladulí zůstali v Bidžově, Standa Strihalu slíbil, co řekl v kabině, že chytí dvě penalty, takže to je v pořádku. Děkujeme. Děkujeme.